časopisem Dřevo a stavby jsme se přijeli podívat do atypické dřevostavby společnosti Atrium. Zvu vás dál, pojďme se podívat, jak se v tomto domě žije investorům a co o průběhu realizace tohoto domu říká dodavatelská společnost. Představujeme vám dřevostavbu navrženou podle individuálních požadavků investora. Konstrukce domu je sendvičová, panely připravujeme ve výrobní hale a montáž domu je pak velmi rychlá. Investor měl konkrétní představu o dispozici a vzhledu domu a my jsme pouze doladili tvar střechy, která je zde pultová s přesaženými atikami. Zajímavě se nám podařilo umístit dům na pozemek, díky tomu vznikla jedna terasa na jih jako veranda a jedna terasa na sever. Dům působí zajímavě a výjimečně, byly zde použity pouze standardní stavební prvky našeho systému. Jsme rádi, že si nás majitelé domu vybrali jako silného partnera v oblasti dřevostavících firem. Poskytujeme 30 let záruku na konstrukci domu a po 3 letech provádíme servisní prohlídku zdarma. U nás to byla zkušenost. My jsme žili dlouho ve Spojených státech a tam v podstatě v ničem jiném nežijete, než v dřevostavbách. Takže jsme si uvědomili, že je v tom strašně příjemně a říkali jsme si, že proč se tady vlastně nestaví takhle. Že to je jednoduchý, je to rychlý a je to příjemný v tomto bydlení. Takže když prostě přišla ta situace, že jsme se rozhodli, že budeme stavět, tak jsme vůbec neváhali. Jo, nám to bylo úplně jasný. Jenom jsme hledali tu správnou firmu. Já jsem se šla podívat na veletrh dřevostaveb, kde jsem si vlastně zjišťovala, co je tady na trhu, kdo staví, jaký používají technologie, protože vím, že ty dřevostavby se dají stavět různým způsobem. A ze všeho nám prostě vyšla jedna firma, pro kterou jsme se rozhodli a s tou jsme se do toho teda pustili. Tak po zkušenostech, kde jsme už všude žili a v čem jsme bydali, jsme měli docela jasnou představu o tom, jak by náš dům měl vypadat a úplně jsme si nevybrali z typových domů, přišli jsme s vlastním návrhem a firma nám pomohla vyřešit určitý technický a vizuální problémy, co se týká toho domu, jak by měl vypadat, takže jsme postupně realizovali krok za krokem ten projekt toho domu společně s firmou. Celkově můžu říct, že výstavba dřevostavby probíhala velice rychle. Vyskytl se tam ale jeden malý problém, že po několika týdnech sucha, třetí den, když se stavěla hrubá stavba, začalo pršet. A to teda hodně. A to jsme se teda chytali za hlavu a říkali jsme si, pane bože, jak tohle to dopadne. Ale prostě všechny naše obavy prostě byly uklidněné, protože se to teda pomohlo nějak
zafoliovat. A stavba se dokončila, vysušilo se všecko a nemáme po 2 letech vůbec žádný problém, že by tady něco bylo špatně z důvodu toho deště. Už jsme tady 2 zimy a můžeme říct, že náklady jsou celkem nízké. Máme plynové topení, v přízemí máme podlahové topení, v prvním patře máme radiátory. A máme tady i malý krb, krbovou vložku a musím říct, že máme problém skoro ji používat, protože v domě je tak příjemně, že si musíme říct dopředu, že nebudeme topit, aby jsme si mohli krb pustit, protože opravdu ta teplota je tady stabilní a je tu velice příjemně i bez toho krbu. V domě se nám bydlí velice dobře, v dřevostavbě se člověk cítí strašně příjemně. Já to poznám, když přijdu do cihlového domu nebo domu postaveného z jiných materiálů, tak tam je úplně jiný klima. Jako dřevostavba je pro mě prostě to optimální. A zamýšlela jsem se nad tím, jestli bych tady něco změnila. A přišla jsem teda na jednu věc, že jsme byli hodně skromní, když jsme si dělali druhou koupelnu nahoře u ložnice, a vedle toho šatnu. A uvědomili jsme si, že vlastně v té koupelně trávíme víc času než v té šatně, takže tam jsme mohli posunout zeď o 20 cm, ale to zase není takový velký problém. Prostě jsme to tak udělali. Tak já jsem velký zastánce dřevostaveb. Každému bych doporučila, ať si zkusí chvilku pobít v dřevostavbě a ucítí to prostředí, jak na něj působí. A dokonce jsem jednu moji kamarádku, která žije dlouho v Americe a vrací se do Čech, přesvědčila, aby si postavila dřevostavbu a staví s tou stejnou firmou, jak to máme my. A myslím si, že lidi by tomu měli dát větší šanci, těm dřevostavbám.